Ahoj, vítejte u nového videa. Dnes jsem si pro vás připravila haul a ukážu vám vlastně všechny různé věci za prosinec, které jsem dostala a doufám, že se vám to bude líbit. Něco jsem si koupila sama, něco bylo k Vánocům a je to taková všeho chuť, kdy vlastně začneme kosmetikou a dostaneme se ke šperkům a k oblečení a k všemu možnému. A spoustu věcí už jste viděli i ve videu, které jsem pro vás natočila, jak byly ty šaty v zimě. A tam z toho jsem měla z novinek třeba beranici, rolákové šaty a taky jsem tam měla různé doplňky. Něco už jste viděli, něco uvidíte znova, ale doufám, že se vám to bude líbit. Tak jdeme na to. První, co tady mám, je taška ze Sephory, kde jsem si nedávno koupila úplně úžasný stíny. Myslím si, že úplně všichni znáte. Značky Naked, že jsem si koupila Naked 3 a Naked Basic. Naked Basic se vlastně skládá z takových těch úplně běžných stínů na každodenní používání. Takže takhle vlastně vypadá ten obal. Tak tam máte klasický zrcátko a máte tam takové ty stíny klasické, jako je černý, hnědý stín a potom takové ty přirozené. Máte tam třeba Venus, Naked 2, Foxy, Walk of Shame a taky Faint a Grave. Ale fakt jsem s nimi spokojená, drží úplně skvěle. A každý si začal všímat, že si líčím něčím jiným, protože fakt je to úplně nepopsatelná kvalita a určitě se to jen tak nedává s něčím srovnávat. Potom další, tady mám teda tu Naked 3, vlastně její obal vypadá takhle, už je to další paletka, je tam těch barev víc, skládá se to vlastně opět ze zrcátka, tentokrát tam máte i štěteček. A jsou tam stíny, které jsou většinou růžové, já mám růžovou velice ráda, máte tam také zlaté, potom nějaké tmavě hnědé, docela i do černá a plno dalších a je to fakt super, dneska jsem s nimi i nalíčená a strašně se mi líbí, že s nimi můžete udělat i přirozené líčení, ale určitě jde i líčení do společnosti na večer. A k tady té palece bylo i speciální to, že vlastně jste dostali takhle krásný primer, kterou značku už fakt hodně lidí zná, můžete to vidět u spousty blogerů. Dále tady mám značku MAC, kterou jsem vlastně dostala jednu rtěnku od mé sestry a jejího přítele. Líbilo se mi, že tam dojde takhle vlastně mašličku a protože letos prčí hodně takové ty tmavé plody a různé fialové a tak jsem od nich dostala fialovou rtěnku. Strašně moc se mi líbí, vypadá fakt krásně i na rtech a protože já jsem nevydržela čekat prostě až do Vánoc, tak jsem si koupila už sama i tušku s rtěnkou a právě ji mám na rtech a strašně moc se mi líbí, protože je matná a mě většinou ty matné barvy sluší určitě víc než ty Les Make-up, který je Yves Rocher. Od Yves Rocheru jsem si tedy koupila i řasenku, ale protože ji už používám a dělá nádherný řasy, tak teď ji mám zase nanesenou na sobě, tak už jsem vám ji neukazovala, protože není v obalu. Ale tento make-up by měl být extrémně krycí, je to všechno přírodní kosmetika, takže určitě až si ho nanesu, tak vám na něj dám nějakou recenzi. A předposlední věc, kterou tady mám z kosmetiky, je vlastně vlastová kosmetika. Mám tady pro vás připravenou značku Kerastase, už ji tedy používám, jsem s ním naprosto spokojená, protože pro mě je naprosto těžký vybrat si nějaký dobrý šampon, protože já nemám velký objem a spoustu šamponů, kde se píše prostě pro velký objem, opravdu nefunguje. První je šampon, ale tady mám kondicionér, který si vlastně nanášíte od půlky vlasů ke konečkům a poslední, co tady vlastně mám od Kerastase, je taková speciální kašička, která funguje tak, že vás chrání proti teplu, má se dát do vlhkých vlasů, také je to na lepší rozčesávání a je tam keratin, takže pokud používáte žehličku, tak s tím přípravkem fakt už nemusí. A poslední přípravek, který mám, je tedy pěna do koupele a je to vlastně i takový koupelový krém. Je to od značky Tessory, krásně voní. Je to teda koupené v DM. A potom, aby jsme pokračovali pořád v takovém tom relaxu, tak jsem vám chtěla ukázat, že jsem dostala i k Vánocům nějaké svíčky, které mám od svých zákaznic a jsou strašně krásně voňavé a mně teda přijdou takové neobvyklé, jak kdyby byly handmade, takže
takové dárky, prostě, které jsou ručně vyráběné, tak mi přijde, že vás nejvíc potěší. Je tam jakoby napsáno Jana, ta voní po růžích, proto je i růžová. A dále, když už jsem byla u těch dárků, když jsem mluvila, že jsem dostala nějaké svíčky k Vánocům, tak bych vám ráda ukázala, že jsem dostala 2 poukázky. První poukázka je poukázka do Intimissimy, kde se moc těším, až si něco vyberu, protože Intimissimy mám moc ráda, dělají tam i strašně krásné svetřídky a určitě vám potom z toho zase v dalším holu něco ukážu. A druhou poukázku jsem dostala od sestry a jejího přítele, protože já mám strašně ráda L, tak jsem si k Vánocům přála právě, že předplatné L na rok, které bylo o Vánocích za zvýhodněnou cenu a strašně mi přijde roztomilý, že i moje sestra mi tam obtiskla vlastně takhle pusu svojí, tak je to všechno takový strašně fajn a už se nemůžu dočkat, až mi konečně přijde únorový číslo, lednový už mám přečtený. A když už jsme teda u toho čtení, dostala jsem knížku od Johna Greena, vlastně od něj už jsem četla bestseller Hvězdy nám nepřály. Moc se mi líbil, je to takový romantický příběh, ale vlastně mně se líbí, že už je to takový hodně realistický, že jsem dostala vlastně hledání Aljašky a na hledání Aljašky zase dostal John Green cenu a potom další knížku, kterou jsem si teda koupila já a jsem z ní opravdu strašně hodně moc nadšená. Hledala jsem ji vlastně strašně dlouho. Tato knížka je já youtuber a já jsem měla štěstí. Mám ji už tak týden, kde si uvažujete o tom, že se stanete youtuberem, tak tam je plno lidí, který já sleduju a mám je ráda, jako je třeba Shopaholic Nicole. A určitě je to inspirativní knížka, dozvíte se tam hodně informací, které vám můžou prostě pomoct nastartovat tu kariéru. Dále jsem si kupovala doplňky, dala jsem si 2 řetízky z IM, jeden je tedy v setu s náušnicemi, první tedy takovýto krásný stříbrný řetízek, tento řetízek už jste určitě viděli ve videu, které jsem nedávno vydala na téma šaty v zimě. Mně se líbí, že vlastně, že jakýkoliv řetízek, který je takhle prodlouží, vám opticky prodlouží kryt, takže vypadáte vyšší a je to strašně fajn. A hlavně já mám strašně moc ráda kombinaci zlatá a stříbrná a myslím si, že to obohatí každý outfit a já řetízky prostě zbožňuju a za tady ten jsem konkrétně velice ráda. Je tedy set z IM, kde mám vlastně takhle naušničky a k tomu mám řetízek, opět jste to mohli vidět ve videu. A vlastně tady ten už je vlastně více barevný, kdy tam máte vlastně červené kamínky, modré, zelené, stříbrné. A potom poslední, co tady mám z doplňku, je vlastně taková gumička se zlatou sponou. Vlastně vy si pomocí gumičky uděláte cujík, pak si vlastně kolem toho takhle přicvaknete tu sponku a vypadá to krásně, jako když máte cujík hodně vysoko. Gumičku si vlastně můžete koupit v H&M. Dále, když už jsme u těch drobnějších věcích, tak já mám strašně ráda obchod Calcedona, ať už tam v létě kupuju nějaký plavky, nebo teď mají skvělou sportovní kolekci, tak strašně moc mám ráda jejich silonky. Tentokrát jsem si koupila silonky, které jsou z kolekce, která prezentuje Julia Roberts. Vlastně je super, že vy k tomu dostanete takový, vypadá to jako nějaký dopis, takové psaníčko a celkově prostě já zbožňuju černý silonky, protože když si vezmete třeba tělový silonky a vyfotíte se z nich, tak to vypadá jako kdyby to nebyly vaše nohy. Zatímco černý jsou takový elegantní a prostě vám i zúží nohy a je to strašně moc fajn. A když už jsme u těch silonek, tak si myslím, že tady ty super lesklé lodičky by se k ním velice hodily. Tady ty lodičky jsou značky Primark, kdy jsem vlastně byla v Drážďanech na vánočních trzích a stavila jsem se rovnou v Primarku a mně se na nich líbí jinak, že jsou lesklé. Černé boty si můžete vzít absolutně ke všemu a už jsem od nich jednou boty měla a vydržely mi strašně dlouho, takže doufám, že i tady ty mě nesklamou a vydržíme dlouhou dobu. A když už jsme u těch bot, tak bych vám ráda představila kabelku. Myslím si, že se i hodí k těm botám, protože je vlastně černozlatá. Líbí se mi, že je tam taková kapsička a je skvělé, že si ji můžete nosit jak ručně, tak si můžete dát vlastně i na pásek kolem těla. A líbí se mi prostě, jak je i zdobená zlatě a je to strašně super. Tady ta taška je tedy značky Rezerve. Tak a teď se konečně dostáváme k něčemu, co každý miluje, a to je oblečení. Předtím jsem tedy byla u značky Primark
Takže teď tady mám jednu košili, jak přivezla z Drážďan, která je z Primarku, je tedy hořčicová, strašně moc se mi líbí ten její střih a že i tady má takové 2 kapsičky a hlavně tou barvou je strašně zajímavá. Takže další z oblečení, co jsem si koupila v prosinci, je takovýto přehol značky Axe, kde tady máte vlastně i takhle úplně úžasný třásničky a tento přehoz je i speciální, že jsem si ho koupila na výprodej Cup of Style a co mě tam vlastně zaujmulo, bylo, že tam měli vlastně takový stroj, kterému se říká Instagram, tam vlastně ten jejich hashtag Cup of Style, tak se vám ta fotka rovnou vytisknula a moje fotka vlastně vypadá to, kdy vlastně tady dole máte ten jejich název, to jejich logo Cup of Style. Dále jsem se dostala k sportovnímu oblečení, kdy vlastně já jsem 15 let tancovala a po 15 letech jsem teď nedávno před létem skončila a chtěla jsem začít s něčím novým, protože já nevydržím být bez sportu, takže jsem zkusila jiný druh tance, kterému se říká pole dance. Dělám ho tedy v Praze v tanečním studiu Pole Time a je tam super, že jsme měli takový Xmas Cup a získala jsem tam tedy poukázku do takového speciálního e-shopu Mania Fitness. Já jsem si tedy vybrala kraťásky na pole dance, protože je velice důležitý mít nějaký kraťásky, abyste se dobře na té tyči udrželi. A mě strašně zajímalo je tady ty zlato-černé. Líbí se mi, že mě to připomíná takové indické ornamenty, takže mi to přijde takové hodně exotické a strašně moc se mi líbí. Za to jsem tedy utratila tu svoji poukázku a protože mi to nedalo, tak tam měli ve slevě tady ty úžasný legíny, kterým se říká candy a říká se jim candy právě protože jsou takový sladoučky, protože máte růžovou mašličku tady vepředu vlastně a potom máte na nohavicích, takhle na každý nohavici ještě jednu. Takže e-shop Mania Fitness doporučuji, mají ode mě fakt palec nahoru a úplně super. A protože mám taky ráda značku Nike a potřebuju toho na ten pole dance trošku víc, protože moc jsem kraťásky tedy doteď nevedla a už vůbec na sportovní prsenky, tak jsem si koupila tedy na pole dance takový speciální set jakoby od značky Nike, kdy jsem si vlastně koupila takovýhle šortky, mi to připomíná hodně hadí vzor a já mám takové ty zvířecí vzory strašně moc ráda a nechtěla jsem k tomu takovou tu typickou podprsenku, která měla taky ten hadí vzor, protože byla rovného střihu a o hodně víc mě zaujímala tady ta sportovní podprsenka, je tedy bílo-černá, vzadu má průhledná záda a mně se strašně líbí ten střih jak vzadu, tak vepředu. Dále tady mám z rezervy 2 věci. První je takovýhle svetr a já jsem to schválně vybrala takhle rovnou k sobě, protože mi přijde skvělá kombinace, když dáváte svetr a potom máte košile. Vlastně takhle vzniká takové to vrstvení a hlavně teď, když je zima a opět nám napadl sníh, tak si myslím, že vám to udrží i to teplo a vypadá to fakt krásně, pak stačí k tomu přidat nějaký šperk a úplně máte nádherný outfit. A je to vlastně modrý svetr, který je vlastně takhle ze strany trošičku vystřižený. A tady ta košile se mi líbila i tím, že potom v létě si myslím, že bude úplně senzační se pod to dát třeba a takhle má vlastně uprostřed nápis a obojí je značky Reserve a já mám strašně ráda riflový košile a fakt na ně nedám dopustit. Potom v Rezerve jsem si koupila i takovýhle kožíšek, ten jste opět mohli vidět v mém videu. A vlastně ten kožíšek se dá nosit na několik způsobů, ať už ho máte prostě jako jenom přehoz, kdy si ho držíte třeba k šatům, dá se i zapnout, nebo ho můžete mít jako šálečku a kožíšky mám strašně moc ráda. A když už jsme takových těch přehozů u krku, tak bych vám ráda ukázala takový můj barevný šátek, který jsem si koupila vlastně v Lindexu. Pěkný doplněk k nějakému outfitu a tím, že je barevný, tak prostě když máte černobílý outfit a hodíte tam něco barevného, tak hned je ten outfit takový veselější a oživený a je to strašně moc super. A teď jsem se s vámi dostala k bundám, kdy jsem si koupila vlastně jednu zimní bundu a jednu už takovou jarní. První je tedy zimní bunda, která je od značky Bershka, protože se mi strašně moc líbí takový ten šikmý střih, který mu tedy říkám křivák.
a vlastně máte i takhle trošičku postranní zip, že to není úplně rovina, takže vás dělá i trošku štíhlejší. Je ještě zajímavé, že vzadu vlastně nemáte úplně stejný vzor jako na rukávu, ale že vlastně je to šité směrem nahoru do šipky. A tedy druhá bunda je značky Mojito. Já jsem si strašně dlouho totiž přála mít něco v pastelových barvách a prostě modrou fakt strašně moc miluju. Takže prostě mít modrou bundu v pastelové barvě je úplně super. Je na ní skvělý, že má stříbrný zip a můžete si ji vlastně takhle i ze strany stáhnout pomocí takových kaníček, stejně jako takhle ze předu i ze zádu. Vzadu je tedy trošku delší a je to takový krásný střih, který je tedy do Ačka, takže vám udělá nádhernou postavu. A tak tady máte takovou řadu knoflíků, kde si vlastně můžete i stáhnout rukávy. A teď moje největší přání je, aby jsem k ní sehnala pastelově růžovou kabelku, protože mi to přijde jako úžasná kombinace. A aby jsme to zakončili nějakou sladkou tečkou, tak jsem vlastně k Vánocům dostala tady ty pralinky. Jsou tedy zakoupené v Palladiu, máte tam 200 gramů. A mně se líbí prostě ta modrá mašlička, protože modrou, jak už jsem říkala, mám fakt ráda. Celkově ta krabička mi přijde velice taková roztomilá, romantická, protože tam vlastně máte takové ty vzory a mě to připomíná takovou tu dobu Marie Antoinety. Něco, co jsem fakt ocenila a mám to velice ráda. A to takhle krásně a prostě mně se to tak líbí, že je pro mě občas těžký nějaký takhle krásný bonbonky sníst. A poslední, co jsem třeba i dostala k Vánoce a otevřela jsem úplně jako první, je tady ten medvídek, kterého jsem dostala vlastně od svého přítele. Je strašně měkoučký a strašně obrovský. Je vlastně od značky Nose Nose a s ním mám strašně moc ráda. A to je pro dnešek tedy už vše. Doufám, že se vám celý haul líbil a že jsem vám toho ukázala dostatečně dost, tak jak byste si přáli a budu se na vás zase těšit příště, tak ahoj!